5269, to je počet dopravních nehod, které v loňském roce v našem kraji policisté museli řešit. Zahynulo při nich 42 lidí, což je o 19 více než v roce 2020. Přibyly i těžce zraněné osoby. Nejkritičtějším dnem v týdnu se stal pátek, naopak neděle byla nejpříznivější. Mezi hlavní příčiny nehod patřil nesprávný způsob jízdy a nepřiměřená rychlost. Nejtragičtější nehoda se stala 14. listopadu u olomoucké místní části Nemilany, při které vyhasly tři lidské životy. Nehoda se přitom stále vyšetřuje.